rozeslal dopis, ve kterém všechny požádal, aby přišli do školy v bílém u příležitosti jim vymyšleného dne památky na lední medvědy. Pak ten malý rošťák poslal Skinnerovi jiný dopis, ve kterém ho žádal, aby si vzal květovanou košili na počest narozenin krále Kamahamehy. Kdyby to tím skončilo, fajn. Bylo by to příjemné zakončení týdne. Vyzvyk tanci dívku svou, nohy vpravo, vlevo, dou, dou, dou. Žádnou práci nemám dnes, tak jsem zase homeless. Nezbývá než flámovat, zas nemám kde nocovat. Springfield jako město nikdy v ničem nevynikal. Jediný nápis v tělocvičně byl ten k otevření budovy. Ale teď svitlo na lepší časy.